protože už docela dlouhou dobu nevyšla jedna dvojka. Já jsem si myslela, že když je prelíst, že brzo vyjde, ale nevadím. Takže že jsem si stáhnul jednu mapu, jmenuje se Soundcraft, nebo jak se to vyslovuje, je to verze 1.4. National, to nevím, co to je. Jo, to je, myslím, že nějak příběh nebo tak něco, ale pravidla. Takže neničit bloky, pouze klej, nehrát na písfu. No prostě, když najdeme nějakou cedulku, tak jako ji číst, aby jako jsme nějak zjistili, co a jak, myslím, že nesmíme ničit žádný bloky na stěně, ani jako na zemi, prostě nikde. A tady to jsem moc nepochopil, co to je. Ale v překladači, to jsem si dal, že mě tam vyšlo, že to je nedávat jakoby bloky, torče nad tyhle ty, tak nevím, co to je. Jo, když tak je možný, že někde prostě si nebudu vůbec vědět rady a budu muset třeba porušit pravidla, protože já už jsem tuhle mapu jednou hrál a fakt někde to je, co jsem nepochopil ani. Já jsem to hrál tím způsobem, že prostě jsem to dělal, jakože jsem to hrál na survival, potom jsem si přepnul na kreativ a všechno jsem zničil. Takže nějak, ani jsem to nebral jako survival mapu, ale teď nebudeme hrát na kreativ. Jedině až na konci něco odbouchnout TNTčkama. Takže zkusme. Wow. Štěstí. Víte? Sakra! Ne! Já nechci! Ne! Tak s tím jsem nepočítal. Sakra. Kudy? Jdeme se vyspat. Maso. Hele, pec. Já jsem teda tuhle mapu ani tak neprolejzal, jak jsem říkal. Já jsem ji hrál spíš na kreativ a dělal jsem si cestu nahoru a ničil to TNTčkama. Sakra. Je! Yeah. Fuj! To by byl fail. Řekněme, že... Počkej, tady se nesmí ničit bloky. Moment, takže to zase dám zpátky. Nebo počkej, tam bylo neničit bloky? Jo, aha. To nechápu. Ale jak to jinak udělat, než ty bloky neničit? Protože... Aha, takhle. A vidíte, to jsou fejly. Podle mě, to se nesmí ničit, počkej. Takže takhle, ne, taky ne. Divný. Masa. Ajajajajaj. Je! Ne! Wow. Já bych řekl, že to nemělo asi vybouchnout. Nevím. Vitaminy. Sakra, ono to ještě všechno není vybuchlý! Ne, pusti mě ven! Dobrý, nic to neudělal. Au. Ajaj. No moment, tady nesmí se ničit bloky. No počkej, tak to nejde zvrátit.
Počkat, tak to nejde. To se ta asi budou muset ničit. Když se vám omlouvám, že asi podvádím, ale já fakt nevím jinak tady, jak to udělat. Ne! To je tohle neinteligentnost. A! Tohle nesnáším. Wow! Ty. To jsem čekal, že to budu muset suknout. Nevím, co to znamená, ale to je jedno. Aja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 j
Nevím, jestli tohle video nerozdílem na víc částí. Nevím, fakt ne? Co pak je tu? Welcome to level 8. Sakra. Moment, kudy? Zkusme tudy. Práva je vždycky dobrá. No, snad myslím, že to bude platit útok. Je, voda. A já nic nevidím. Trochu jenom vidím. Je, dungeon. Tak, osvětlím ti restum, trošičko. To asi byla špatná cesta. Sakra. Sakra. To jsou fejly. No, to musíte čekat, to jsem celý já. Teď jen se neutopit. Já už to nevydržím. Já se už topím. Dobrý, jsem venku. Co? Zkusíme tak teď. Co uděláme, to je jasný. Přesně půjdeme tou samou. Že tahle má být ta správná. To se koukneme. Jo, vypadá to dobře. Myslím, zase to bude s tím žebříkem. Ne, není. Dobrý? Co to mě slyším? To říkám pokaždý. Oh yes, Teres will debut. Blut, nebo co to tam je? Jump, haha. Chatting. Nerbrnou. Oh ne! To je horor. Rychle nahoru, ne, já nesmím nižší bloky. To je blbý. No nic, tak já to asi stopnu a uvidíme se, až tam dojdu. No tak ahoj, jsem zpátky. Bohužel jsme přišli o všech ty věci, což mě dost mrzí docela. Teď to musím dát. Ne! Sakra! Ne! Sakra! Faily! Ach jo. No takže to zase stopnu a příště se to snad už povede. Tak ahoj! Sakra, já jsem si zapomněl vypnout kreativ, já jsem totiž už lítal hoříčkem, protože tudy už chodit neustále, to by mě zabilo. Takže, tak, půjdeme znova na to. Jestli se to nepovede, tak už si snad zapnu i ten kreativ, protože to by mě už zabilo. Naštěstí se povedlo, takže jdeme dál, level 10. You want a sunset?
Podle mě to bude tady. Sakra. Co to je? Tam dole? Klej! Zkusme. Buď to zemřeme, anebo přežijeme. Uvidíme. Jo, vypadá to docela nadějně. Level 11. Ne, to je tohle. Tohle co to je to nejhorší, co je v téhle mapě. A to je bludiště. Protože než se dostanu na konec, trvá to 200 milionů let. Sakra, jak dlouho už natáčím. Potom zase jsem to musel rozdělit na hodně moc částí. Možná. Nebo že já nemusím. Nebo... No, to je jedno, to je jedno. Tady nic není. Žádná cesta. Velký give up of pressony. No, tím mě napově. Myslíš, že tomu rozumím? Tady nic nevede. Tudy? Že mi? Tudy, zkusme. Tudy. Co? Tady? Nebo tady? Zkusme tady. Ne? Tady? Jo, konečně! Ne! Sakra! Ne, to jsem chtěl. Sakra. Ty jak tohle to? To jen tak nedám. To vypadá hodně špatně. Ty jo. Puste mě! Možná budeme muset podvádět, protože tohle to. Ty jo. To je nemožný, teď. To je tolik možností a trefit se tu správnou. Tak zkusme tuhle dolů, tuhle nahoru, tuhle, tuhle, ne, tuhle, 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 ne, tuhle, tuhle, tuhle. Ty jo. Budeme to muset podvádět, protože tohle to fakt nedám. Honem, probourat se. Bourej. Jo. Ty jo, moment. Jak to tam je? Já se v tom nevyznám. No tak znova zkusíme. Klikat. Jo, moment, teď mě napadlo. Nějaký torče, možná. Musí být a nějaký ne. Řekněme, že... Tahle ne. Tahle jo, tahle. Jak to tam je? Všichni musí svítit. Takže tahle sta musí svítit. Ta druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Tyjo, i bez podvádění to nedokážu. No. Tak fakt se vám omlouvám, že musím podvádět, ale tohle... Fakt, to já nedokážu. Tyjo. Páky hnusný! Sakryš. No tak uděláme to nejhorší. Vezmeme redstone torčku. A půjdeme dál. Fakt se vám za tohle omlouvám moc. Prosím vás, nepište mě za to nusný komentáře, ale je. Je. To je tma. Ale fakt já to asi jinak
nedokážu takhle s těma dveřma na kolo. To fakt je, pro mě to je fakt nemožný. Jo, jo, hele, co je v téhle chodbě? Tam budou všude, jo, tyhle ty. No, nevím, ale myslím si, že... Ne, počkej. Tady si myslím, že byl v té minulý mapě. Tam minulé jsem myslím, že i tenhle level dělal. A tady... To bude... Jo, nepletu se. Tady chybí žebřík. Jupí, konečně nějaký maso. Jestli o to zase přijdu. Sakra. Ne, oni se ty dveře zavřou. Tam něco bude. Oni se taky zavřou. Jdu tam. Ne! Sakra! Ne! Uf, voda. Je to ta dobrá nebo ta špatná? Možná jsem měl zemřít. To je taky možná. Tak nevím. Nevím. Ale jedno vím, to, že budu muset brzo končit, protože už myslím, že to je dlouhý video a za sebe měla složka přes 100 giga. No to si dělají srandu. No moment. Vždyť to je nemožný. Sakra. Tak to už udělám takhle zase. Jo. To se nedaří v téhle mapě, to se nedaří. To je hrozný. No co? Jo, tohle to je tahle? Ta? Kudy jsem šel dál? Jo, není tohle to? Hele, to jsou ty dva neinteligenti. Aha, tak tady byla láva. Takže se probouráme. Fakt se vám omlouvám, ale... Já to prostě jinak asi nedokážu. Tamto s tím dveřm... No, jak jsem prostě podváděl u těch dveří. Klej máme! No moment, voda! Voda! Uf. Jupí, masa. Co se stane? Já! Dveře! Sakra! No teď se to bude to špatný. To bude horor. Ne. Tady ne. Pusťte mě! Fuj, tam to vypadá hrozně. Wow, kocky. Tady žili nějaký prašlověci. Moment. To je chytré, ale jak se tam dostanu? Aha! Jo! Ty jo! Meče! Ha, oni jsou očítovaný! 64! Konečně mám nějakou zbraň. Netuším, na co to budu potřebovat. Klej! Ohni snad můžu. Je. To se mě to někam zavede. Váha. Uvidíme kam to. Ne. Kolik to je? Dva. Jeden. Aha. Takže zase.
Já teda doufám, že už... Jo, aha, nebudeme muset nějak podvádět. Level 18. No moment, to nejde. Skočit. Bonsai! Uf. Nestřelíte. Jupi. Tak. Uf. To bylo něco. Save here or redovnout here. To nepotřebujeme. Minecart. Já nevím, zkusme tuhle. Je. Že by dobrá? Hej, no moment, to nejde. Pusem někdy truhle. Nemám nějakou páku? Jo, to jsem měl použít určitě ty resum torče. Počkej. To je nějaký... Ne! Špatná cesta! Já to věděl! To byla jedna... náhrada, návitka, nebo jak se tomu říká. Sakra. Možná, že ten vagon by ještě... jak se dostaneme nahoru? Budeme muset asi zase nejspíš podvádět. A zastavíme lávu. Potřebujeme hodně gravelu. Wow, to je gravelu. A teď kudám dolů. Láva, sakra! To je největší pravděpodobnost, že se to stane. Protože tahle mapa je zrádná. Tak. A ne? Jo, povedlo. No moment, ty. To asi budeme muset zase použít cheat, protože ta láva vede až ze shora. Můžeme to jako brát tak, že tam to, jak tam bylo save or do vrno a týr. Takže jakoby... Ne. Zase jsem někde, kde nemám bejt. Tak už vždycky. Já teď jen musím zjistit, kam vedla ta dráha. Ona jednoduše vedla nahoru, ne? Ne? Jo, počkej. Kde to jsme? Co to je? Jo, to je to. Stronko. Nebo ne, to není stronko. Takže asi budeme muset zpátky. Je to ono? Co to je? Jo, je to vodno, dobrý. Zazdíme to. A ne, teď, ne, necháme to. Budeme si kreativ. Aha, a teď to je. Takže jakoby jsme to, to vodno tam taky, ne, nadarmo to tam bylo. Tuhle? Jestli to bude ta blbá. Nebo, jo. Jeďte, minecarty! Jeď! Takže neklikat na páku. Co to tam bylo? Ne! Rychle! Ne! Já jsem mrtvej. Sakra! To se nedaří. Půjdu zase hoříškem. Ty jo. Já to asi stopnu. Takže zatím čau. Tak ahoj ahoj. Jsme tu znova. Takže už víme, že tahle dráha to není. A tahle taky ne. V tom případě zbývá poslední. Ta byla láva dole. Jo, byla. Vlastně. No, tahle.
Nebo možná jich je víc, ale já jsem na žádnou nepřišel. Ty, ono to je ještě s tímhle kolem. Možná ty naspal. Ne, zase tohle. Mhm. Jo. Pochodení na pochod. Ne, mně zmizely ty meče. Sakra. To je smůla, to je smůla. Aspoň, že tady mám tohle. A, sakra. Ne! Ne! Ach jo. Ty jo, i když já si myslím, že ty žebříky se ani jako nedají zvládnout, protože to jako, já jsem teda to i dělal, a ono jako, možná to je nějak na jedna nulu, protože ono se to tam, je tam takový bug, že právě se na nich nedá stát a potom to je nemožné. Takže nevím. No, každopádně, ne, to jsme teprve tady, skoro. Každopádně teda, nevím co s těma žebříkama. To asi tam taky budeme muset podvádět, protože to asi, jo, ty tady. Jinak nepůjde? Ha, to. Jo, tady. Půjdeme teda touhle tráhou. Co, mám tu zprávu. Zapomněl jsem vozíky. No, to je jedno, to už je jedno. Takže nahoru, to je rychlost. Tady, a jsme tu zpátky. Jo, zbylo 7 pochodů. Moment. Když tak si už přebnu do kreativu, protože... Tyjo, to nejde. Moment, ono to nějak jde. Jo, jo, jsem tam. Počkej, a jak na ten? Teď, jo, no. No, jak říkám, to prostě není možný, takže to je dělaný nejspíš na 1-0. Takže já to asi stopnu a já si tam nějak tam dám žebříky nějaký. Nevím, jak to jinak udělám, protože to asi nejde udělat, takže zatím čau. Tak, ahoj, ahoj, vítám vás zpět. A zkusíme teda, si budeme muset čítnout nějaký žebříky. Tak dáme 4 a zkusíme to zvládnout se 4. To doufám, že už dám. Jo. 1. Možná, kdyby, jo. 2. Je. Ne. Ne. Tak znova. Já to už nezvládnu ani takhle snad. Jo, dobrý, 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 a je to, zahodíme, protože to by bylo blbý. Ne, uf, já jsem vypnul omylem déšť, sakra. Doufám, že až příště, fail, budu dělat nějakou mapu, že to bude bez těch failů. A že to bude bez cheatů. Ach jo. Já nevím, jestli to stopnu. Už ty. Ale jo, stopnu. Takže zatím čau a doufám, že se to vydaří a že už nebudeme muset potřebovat cheaty a žádný podvádění. Takže zatím čau. Tak ahoj, ahoj. Vítám vás zpět. A doufám, že už se to podaří. A jestli ne, ty jo, tak už nevím, co s tím. Nejhorší je, kdyby se teď bagla zase klávesa a samo by to chodilo. Je! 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 Už to vypadá nadějně na štěstí. Uf. Ajaj. Jo, dobrý. Zkusím. Jo.
další maso. Jupi, další maso. Počkej, co tam bylo napsané? Final level nebo něco takového, musím říct. Ne, nevím. Options one. Ne, to mě zamkne. Blbě nejsem. Ale chci tu truhlu. Co v ní je? Sakra. Restart from safe. Tak to, my žádný safe nemáme, takže se vrátíme jakoby na ten safe tady. I když on tady není, ale že bychom se zbytečně vraceli tam, to by bylo takový divný. A co je tady? Mně se víc zamlouvá asi ty. Spíš, ty jo. Tam, já bych řekl, že to bude jen díra a nic tohle. Takže zkusíme tohle. Ach ne! Skákání přes lávu, to mě vždycky jde. No, i když není tak nejhorší, ale když už několikrát člověk spadne, tak to není nejlepší. Jo, já mám... Jo, aha. Sakra, no mě to trochu laguje. Je! Ne! No. Ach jo. Další fail. No, tak. Já to stopnu a doufám, že už naposledy. Protože to je samej fail. A já doufám, že příští mapu zvládneme líp teda. Protože to neustálý umírání je fakt už určitě hrozně nudný. Takže se vám moc omlouvám a zatím to stopnu. Doufám teda, že naposledy a čau. Tak ahoj ahoj, vítám vás zpět a jdeme teda dolů. Uf, dobrý. Ty. Dungeony? Počkej, ne, to nesmím měšit vlastně. Dungeon, a co je tam dál? Tam něco je. Aha, tam je druhý dungeon. A třetí dungeon. A čtvrtý. Takže pět dungeonů. Divně, že se nespomnu. Tady. Dungeon. A dungeon. Počkat, to je všechno? Ne, ne. Ještě tady. Co to je tady? Hele. Co to tam dole je? Žebřík. Ne! No! Sakra, já si myslím, že to je nějaký chyták. A že pod tím bude voda. A Ježiš. Ty, já to asi už ani nebudu stopovat, ona to je chvilka. Takže, teda... Aspoň ta vidíte, jak se mě daří v těchto mapách. A tam už vím, jakou cestou. Ta byla totiž poslední. Jedna. Teď mě napadlo, když tady už nejsme, tak něco uděláme. Hopla. Kamarádka láva. Tak. To jsem nepočítal, že budu muset mít při téhle mapě zaplý kreativ. Já jsem si myslel, že to tak jednou, dvakrát maximálně stopnu a že to bude jako už dobrý. Jak vidím, tak ne. Což je škoda. Protože to stopování a neustále, jak se vracíme, musí být už hrozně nudný. Takže se vám omlouvám. A tohle je zase hrozně tmavý. To, tady. Tady jsem nebyl, že? Že? No moment. Na tomhle? Ne. Světlo! Konečně! Láva! Ty, kdybych do ní spadl. Zapalovač? Tohle a tohle. Já mám zaplý ty cheaty, too many items. Vidíme teda, kam se dostane.
Ach jo, to je to. Tenhle žebřík je rozdílový. A to nevadí. Doufám teda, že ještě bude něco zábavného. Další žebřík ne. Co? Co? Ale. Co to jenom je? Jo. Moment. Je! Tam něco je. No. No tak to se nedá. To je zase na 1-0. Takže ten žebřík vykucháme. Tak. A jdeme řekněme tady uděláme takhle. A odsud to zkusíme. Fakt se vám omlouvám, ale tohle to fakt v tyhle ty verzi Minecraftu myslím, že je nedokázatelný. No, ani takhle to je nedokázatelný. No tak tam. Ne, zkusím to ještě jednou. Jo, no to nejde. Jo, jsem tam, konečně. Uí, cobblestone. Thanks for playing Soulcraft. Mhm. Taky děkuju, jen teda, kdyby nebyly ty faily, bylo by to lepší. Třeba zkusíme ještě nějakou jinou mapu. Od Soulcraft, nějakou, která je usmůsobená mě, což není asi žádná. Ne, tohle mapu jsem už jednou hrál a takový faily nebyly, i když jsem ji zase nehrál všechny úrovni. Takže doufám, že příští mapa bude lepší. Ta lepší, jako, že nebude, tahle onista byla moc dobrá, jen byly ty faily. Což mě trochu mrzí, protože to muselo být docela nuda. A poslední, co uděláme, je, že odpálíme tady kousek ty mapy. Tady, počkejte. Tak, tak. To muselo dát práci tady to postavit, že? Neskutečnou, že? Teď vám to trochu zlepším, víte? Wow, co to je tady? Je to mushroom, to se moc nesníší, ale to je jedno. Takže zkusíme to zapálit. Ještě dvojku uděláme takhle sem. A je to! Jo! Sakra! Tak. A trochu více, když zbyl čas. Tak. Jo! A vzhůru k tomuhle Victory monumentu, nebo jak se tomu říká? Jo! Takže to by bylo k dnešní mapě asi všechno. Doufám, že se vám aspoň trochu líbila. Omlouvám se za faily, za cheaty, za podvádění, ale ty cheaty byly kvůli tomu, že nemám takovej ten mod, nebo co to bylo na saving ty hry. A taky, ono vlastně se to tam i mělo uložit, takže jakoby se vůbec nepoužívaly. A taky jsem je používal z toho důvodu, že tyhle žebříky jsou uspůsobeny na 1-0. Tady je ten bug takovej, nebo nevím, jestli to je schválně, ale v 1-2 se to opraví. Takže no, to je tam to, že jako se nejde stát na žebříkách. Takže se asi s vámi loučím. Ne, ještě zničíme tenhle resumo. To muselo dát práci. Neskutečnou, že? Neskutečnou. Tak. A je to. Takže se s vámi loučím. Hezky se mějte. Doufám, že se vám tohle video aspoň trochu líbilo. Když tak dejte like, napište nějaký komentík. Takže se s vámi prostě loučím. Já už to říkám hodně moc toho. No prostě se s vámi my loučím. Užívejte si. Děkuju za shlédnutí videa. Omlouvám se za všechno, co asi jsem neměl v tyhle mapě udělat.
a jako jsou ty, ty cheaty a to podvádění, ale něco je fakt nad moje síly, něco fakt nezvládnu. Takže se s vámi loučím, hezky se mějte, užívejte si a čau!